si probereme trošku tu ekologii. Dejme tomu, že bych byl ten zájemce o tu ekologickou podporu. Jestli tomu dobře rozumím, já jsem prase, topím uhlíma, cvičkama. To je docela standardní situace, český prase. běžná. A ještě cvičky jsou souseda. A řeknu si konec, díky zeleným dostanu podporu na kotel. Dostanu nějaký procenta. Ale teďko ten kotel ekologický je na co? To je biomasa nebo co? Jo, může to být biomasa. A můžete mi vysvětlit tu biomasu? Může to být štěpka, může to být... No, počkejte, štěpka, peletky, hele. Můžete, když jste někde, kde máte vlastní střechu, můžete dát solární panely. To je taky další tak možnost. vlastní střechu, pokud topím, bych měl mít. No to nemusíte mít. Že bych si topil na dvoře? Jako? Tak já nevím, můžete bydlet s chýní, střecha je její, vy Řeknu, bydlíte. dej tam solárky a na to je podpora teď. Nepočkejte, ale mě zajímá pak ten detail té biomasy. Třeba nevím, co to je? Vy nevíte, co je biomasa? Ne, já jsem takhle blbej. V tomhle jsem na parlamentní úrovni. Co je biomasa? No biomasa Čím budu topit jako to biomasa? je bioodpad, který se zpracovává do biomasy. Vezmu balík, vysypu to do kamene. Docela rozhodným... do kamen můžete z balíku vysypat uhlí. No to vím. S tím bych rád skončil. Tam sypete z balíku uhlí do kamen. No dobře, ale když budu chtít topit biomasou, vy říkáte, to je biologický odpad, ten já dávám do koše teď. No ne, tak ten můžete kompostovat. Dobře, čili si udělám kompost. To mám taky. To máte, hodně. kompostujete. No. A kdy já to jako můžu dát do těch kamen, ten kompost? Jeden kompost dáte na zahradu a vypěstujete si biomrkev. Zdravou mrkev. Mně nejde o žrádlo. No, ale to je důležitý. Mně jde o topení. To je důležitý. Ne, mě zajímá jenom topení. Ne, ten kompost nemůžete spálit v kotli. No a kde je teda biomasa? dáte- No ale jak si udělám biomasu? Z odpadu. Byste říkala, bioodpad si uděláte biomasu. A já teda dobře, si udělám bioodpad, to mám hodně. A jak z toho udělám biomasu? Ne, vůbec nerozumím. Jak udělám, čím si zatopím v těch kamnech, dám biomasu? Mám kamna na biomasu. Půlku zaplatím, půlku dostanu od bursíka. Volám vám, říkám, dobrý den, Kateřino, mám ty kamna, mám tu dotaci. A co tam mám frknout dovnitř? Mám do nich nasypat tu mrkev. Mrkev. To by byly mrkvový kamna asi, ne? No co je ta biomasa? Já si říkám furt, teď já vůbec nevím, co je ta biomasa. Proto se ptám. No biomasa je biologický odpad, čili v zásadě začali to, co vy popisujete, to všechno je bioodpad. Ano. A tím jsme začali, že já jsem říkal, to mám vzít odpadkový koš a vyklopit do těch kamen. Říkal, ne, musíte na zahradu. Do kompostu. No kompost jsme měli už tuhle fázi. Vy jste skončila u mrkve. Já budu mít kompost. A kdy se z toho stane ta biomasa? Nebo kdy teda budu moct přijít s lopatkou a říct, teď si s tebou zatopím ty biologické odpady. A z toho půjde vůně, že jo? No úžasná. Z komínu. No ne, a kdy to tam vznikne, nebo peletky, štěpka, víte, co stojí peletky? Zlatý uhlí. No právě o to jde, zlevnit peletky, ale už dneska jsou levnější než jinde. Bohužel teď se vyvážejí naše peletky do Rakouska. No. Rakušani si s tím topějí, zatímco my pálíme cvičky. No, cvičky jsou poměrně levný, ale peletky jsou drahý. Štěpka je docela drahá. Nebo si musíte štěpit sama. To si koupíte stroj na to a štěpkujete celý dny. A pak musíte počkat, až vám štěpka uschne, že jo? Čili na tenhle rok je tadyhle ta halda, na příští rok je se mi nevejde na pozemek. No tak můžete se dohodnout třeba, já nevím, kde bydlíte, na jaký vesnici, jestli jsou tam sousedi. Sousedi a žádný zelený tam není, ale. Žádný zelený. Jsme všichni cvičkaři tam. Lepší je bydlet někde, kde se dá udělat společný kotel. A my se zatopí, jak to vypadá, že se rozdělá nějaká výrobna obuvy, no. Kde nakoupíte společně. Třeba v Hostětíně, tam si udělali společnou kotelnu na štěpku a celá vesnice tím topí. Já vím, to není případ naší vesnice. Není, jo. A nemůžete se s nima domluvit. To už vůbec ne. Ale my dáme všechny síly do toho, aby jsme se pozdravili. A mě neutečete, tu biomasu mi řekněte. Tu biomasu. To mám čurbes. Co je biomasa? No, abych s tím mohl topit. Neříkejte mi, že to je biologický odpad, to víme. Ale jak vznikne z toho bordelu, co mám v koši,
To, abych to mohl frknout do těch kamen, který mám na to. Mám speciální kamna na biomasu. Tak vy jste místopředsedkyně strany Zelených, hele, zůstali jsme vyset na biomase. My jsme úplně zabředli do biomasy. No, vy jste po hlavu v biomase. Já už jsem po hlavu v biomase a zasypaný štěpkou. No, ale štěpka, peletky, to je jednoduchý. To ví každý v parlamentě, ale biomase. Ja, tak co vůbec byste mi řekla k biomasu? No, biomasa může docela zapáchat, ale může taky dobře zatopit. Tak. Pokud jde o to druhé, o to zatopit. Chtěl jsem se zeptat, když topím biomasou, mám se na to vzít lopatku? Nebo čepec? Nebo Čepec. Nebo vak? Nebo... Čepec, to je čepec. Pardon, jak dlouho mi vydrží? A to je kilo nebo litr biomasy? To je čepec. Čepec je takový. Jako to, co máte na hlavě, ale máte to na biomasu. Už to chápu. Biomasa je splynovaná. Biomasa je splynovaná. Splynovaná. No to když hoří. Když hoří. Ale co je to, co já tam přinesu? Aby to čaplo. To se ptám. Rozumíte, já všechno mám, jenom nevím, co tam mám dát. Když to splynuje, to už jsme z nejhoršího venku, protože říkám, díky, Žak, vím, že se tam má dát tohle, ale řekněte mi, co tam dám? Starý šlupky od banánů, nebo co? No to ne, ty musíte dát na ten kompost. Tam jsme byli před chvílí dvakrát. A kdy je fáze, kdy půjdu z kompostu s prvním čepcem, bakem, kbelíkem k těm kamnům? To je jako ten kompost. Já vím, jak dopadne kompost, já ho máme ho leta pozoruju. Nikdy nevypadal, že by se dal zatopit. No tím se nezatopí, tím se hnojí zahrada. No to děláme. Na teď je ta převratná ekologická věc, že já můžu mít kamna na biomasu nebo bioodpad. A já vůbec nevím, co to je. Tam mám loupat pomeranč do toho, nebo... Rozumíte, já jsem v tomhle jako neznalej. Na rozdíl od vás. Kateřina Žák.